A už hledáme, už tě chytím, už tě chytím. Vašem. Aha, tady je. Tak, pozor, tady je. Chytím tě, chytím tě. Pojď sem, pojď sem. Já tě chytím, už tě mám, už tě mám. Chytím tě, chytím. Pojď sem. Pojď sem. Ty kluku jeden. A už tě mám. Já tě chytnu. No, pojď sem. Pojď sem. Už jdu na tebe. Už jdu na tebe. Tak a mám tě. Moť, já tě chytím, chytím tě, chytím tě. Ty. Chytím, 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 už jdu na tebe, už tě mám. Ty jeden. Musíš dávat pozor. Taky! Taky! Ty! Ty! Pocem! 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 A kam ty jdeš? Pocem! Ty zloduchu jeden, už tě mám, už jdu na tebe. Už jdu na tebe. Tady je, tady je. Tady je, tady je to zvíře. Tady je. No, pojď sem, neutíkej. Já tě chytím. A už tě mám. Už tě mám. Už jdu na tebe. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ty jeden. A mám tě. Už tě mám, už tě chytím. Chytím tě. Pojď sem. Budli. Tak, už dobrý. Už stačí. Ještě? No. Teta. Teda? No, co ty to děláš? Co ty to děláš, mamince? Pozor, nejdi dolů. Kubo, jdi dolů. Ty krásu. Jdi dolů, šup honem. Na to se neleze. Jo, co to máš? Ty máš, co to máš? Auto. Udej, vrn, drn, drn. Ty pojď. Teda, ty pojď, jdi dolů. Ty jsi zloduch. Zlobivej kubík. Bác. Děláš dupy dupy? Dupy dupy. Hele, Kubí, pojď sem. Kde pak jsi? Kde pak jsi? Kubičku, hele, koukej, Kubi, hele. Světýlka. Máme světýlka. No teda. Jsou tam světýlka? Jo. Jsou tam.